Těch 7 minut uplynulo, teda ty poslední 3, takže vás vítám na dnešní přednášce z úvodu do filozofického myšlení. Na úvod vám mohu radostně oznámit, že ty podatelny už fungují zase, alespoň pro studenty nepochybně, a domluvil jsem generální rekonstrukci podatelen ve spolupráci s mým synem, který to kdysi napsal. To opraví váš spolužák z prvního ročníku Pavel Jurča. Takže vidíte, jak může být člověk v prvním ročníku užitečný. A ty podatelny, to je dílo prvních ročníků. Původní podatelnu napsal dávno a dávno, ještě před vznikem fakulty v době IZV, Mirek Vavrečka jakožto posluchač prvního ročníku. Náš Vanda to také napsal jako posluchač prvního ročníku a teďka se toho ujala třetí generace programátorů. Takže nechť žijí ajťáci. A také jméno Platonovo budiš požehnáno, neboť, jak jsem už říkal, dnes má Platon narozeniny a on se na nás určitě nebude zlobit, že my se budeme věnovat Aristotelovi. Aristoteles nebyl Platonův konkurent, ale jeho oddaný žák, chodil do akademie 20 let a po Platonově smrti se dvakrát nestal scholárchou. Teprve, jo, tedy po Platonově smrti jeho žáci volili, kdo bude po Platonovi vedoucím té školy. A Platon to, teda nevyhrál to Aristoteles, a ani když ten vedoucí umřel, tak ani potom to nevyhrál, tak potom se Aristoteles naprdnul a opustil Atény. Ale ne úplně kvůli této epizodě, spíš to bylo tak, že ho potkal osud filozofa. Byl obžalován z asebeia, což znamená bezbožnost, a zachoval se velmi nesokraticky. Jako, zatímco Sokrates v takovém případě k soudu šel a jako odcvičil svoje filozofické přesvědčení až k smrti, Aristoteles, protože byl metoik, možná, jo, metoik znamená, že nebyl aténský občan, pocházel ze Stageiry a šel by tedy nikoli k poradnímu soudu, ale k soudu archontů. Dopadlo by to s ním asi velmi špatně, ale v každém případě to neriskoval, zdrhnul a uchýlil se do služeb Filipa Makedonského a věnoval se výchově pozdějšího vládce světa Alexandra Makedonského. Tak tolik vzpomínka na Platonovy narozeniny, o tom, že jsme Platonovy narozeniny začali slavit až za bolševika v souvislosti s tím, že jsme vytvořili alternativní svátek k výročí Velké říjnové revoluce. To je podle té anekdoty, kterou možná už vy neznáte. Když měli v moskevské zoologické zahradě zvířátka subotník, neznáte to, ani nevíte už, vy mladí, co to byl subotník. Subotník to je sobota, která je sice volná, ale pracující jdou dobrovolně do práce a bezplatně konají veřejně prospěšné činnosti. Tak také zvířátka v moskevské zoologické zahradě mají subotník a žirafy okusujou živý ploty po celé zoologické zahradě, veverky zametají ocáskama a všechna zvířátka se zapojila, akorát medvěd chrápe. A to zvířátka popuzuje. Tak jdou za medvědem a říkají mu: ty medveď, začem ty spíš, kakda u nás subotník, začem ty nerabotaješ? Proč pak, medvěde, chrápeš, když my máme subotník? Já jebem váš subotník, odvětí medvěd. Ale předtím, já jsem tu anekdotu trošku pokazil, protože jsem přemýšlel, jak to říct slušně. Jo? On jim předtím říká: já nemagu rabotať, u mě sexuální den. Jak je to vás možno? U nás subotník a u těbě
sexuální den. Já jebem váš subotník. Tak, no, tak, jebu váš subotník, tak. No tak, ona ta doba byla zvláštním způsobem veselější než ta dnešní. Vtipy byly mnohem lepší. Já jsem už dlouhou, velmi málo dobrých vtipů je slyšet. Pokud nějaký znáte, tak já mám vtipy velmi rád. Ta minulá přednáška, mám pocit, aspoň nejenom z příznivého ohlasu publika, ale z toho, jak jste se tvářili. Ta přednáška byla mimořádně obtížná, ale myslím, že se velmi povedla a spravili jste ve mně moje ponětí o tom, jak vypadá nastupující generace. Jo, jako ukázali jste se jako velmi vzdělavatelní a tak vás trošku srazím tím, že to tempo, ta přednáška byla věrně patočkovská, jo, jako, ale udělali jsme z té patočkové přednášky menší půlku. Jo, jako jdeme mnohem pomaleji než Patočka. Je to trošku tím, že od patočkových časů reformy univerzitního školství zkrátily vyučovací hodiny. Jo, ale také je to tím, že já to jako dělám velmi důkladně a snažím se vám to přiblížit. Takže pokud chcete napsat reflexi na tu přednášku, která byla, máte ji k dispozici, tak tam si osvědčíte, jestli jste z té věci rozuměli nebo ne. Jo, protože to je těžký výklad. My budeme dneska v tom výkladu plynule pokračovat a já jenom na úvod stručně shrnu, co jsme tady vlastně podnikli. My jsme Aristotelovy knihy Peri Psyches o duši vlastně vykládali dvě takové zdánlivě nepochopitelné metafory. Ta jedna je, že duše je něco takového jako ruka. Jo? Ukázali jsme, že tak jako ruka dává smysl nástrojům, nástroje jsou k něčemu jenom tehdy, když jsou vručeny. Jo? Když je ruka, která se jich může uchopit. A ruka je geniální, vlastně ne, ani ne nástroj, protože ona může tu vzít sekeru, tu kladívko, tu šroubovák, tu plnicí péro a pokaždý s tím umí dělat. Ty automaty pak mají tu ruku takovou, že tam můžete nasadit ten umělej šroubovák a ten robot udělá takhle cvak, cvak a už to má, znáte to z různých sci-fi filmů, je to náležitě akční a deprimující. Naopak, jako Aristoteles žije v antice a tam nástroje jsou vždycky nástroje pro lidskou ruku. Žádný stroje, žádný automaty v antice neexistují. A jako dokonce je představa, že nemohou existovat. A tak jako dává ruka smysl nástrojům, tak dává duše smysl podobám. To slovo podoba, jak jsme si říkali, je z geometrie a je to staré označení toho, co je idea. Jo, co je jako živlem duše není aesthesis, jak jsme si tu říkali, tedy smyslové vnímání, by řekli moderní psychologové. Živlem duše je jazyk. To nám chce ukázat. Jo? Jazyk a pojmosloví způsobují, že duše umí uchopit pojmy a jimi nějakým způsobem smysluplně zachytit smysl všeho. Proto ta druhá metafora říká, že duše je jakýmsi způsobem pos všechny věci. Duše nám umožňuje, aby smysl světa byl u nás. Aristoteles tedy
vychází při teoretizování o duši z naší živoucnosti. Patočka říkával z našeho lidského sebepochopení. Toho sebepochopení, které máme v běžném životě, ještě předtím, než teoretizujeme. Bez veškeré psychologie. Naše zkušenost o sobě se tedy vytváří tím, že máme zkušenost o jiných věcech a o světě. Bez jakéhokoliv teoretického úmyslu původně. Tato představa není o sobě ještě teorií, ale tvoří, Husserl říkával, a priori pro každou teorii. Co znamená vnímat, vzpomínat, myslet, obávat se, doufat a všechny další afektivní termíny, to vidíme v životě, to vše patří k této vrstvě naší sebezkušenosti. A z toho vychází Aristoteles a konstatuje určité základní struktury v jazyce. Jo? A ty jsou v řečtině velmi zajímavým způsobem zachytitelné a typizovatelné a precizovatelné. Proto je řečtina první jazyk, v kterém se filozofovalo. Tak to aisthesis, které, jak jsme si řekli, je setkání s jednotlivinou, se v řečtině k němu vytvoří substantivum axionis. Aistheton. Jo. Vnímání a vníma ne, bychom řekli. Ano. Vnímání je to, co já vnímám. A vnímané je to, jak já to vnímám. A vnímané je to, co vnímám. A to jsou dvě úplně různé věci, jo, jako vnímám tady paní kolegyni, která to velmi krásně teďka pochopila, jo, a vnímám ji jako hezkou holku, ale ona momentálně je potěšena tím, že to pochopila, takže se nevnímá jako v tuto chvíli jako hezká holka. Mohla by dokonce to vnímat tak, že se smála ne, protože to pochopila, ale protože se smála tomu, co to tady říkám za blbosti, a ona má úplně jiný starosti, například kam půjde dneska na rande, nebo jo. Jako to je to vnímané, to já nevím co, jo? O tom jenom můžu nějakým způsobem se dohadovat. Jo? A to jsou dvě důležité věci. Horázis, horáton, vidění, to, jak já to vidím, nebo jak ten, kdo vnímá, to vidí, a viděné, jo. Já, jo, když vidím stůl, tak ten stůl není součástí mne, jako, jo. Kdyby to tak bylo, tak by ten stůl se stal součástí mne a přestal by tady existovat, jako by ho tím viděním schlamstl, jo. My, když jsme byli kluci, tak tenkrát bylo všecko na lístky a tudíž, že by si člověk mohl koupit za normálních okolností dort v cukrárně, jo, to teda úplně ne, jo, je to divný, ale jo, takže my jsme chodili těm cukrárnám, to je naše oblíbená zábava, a žrali jsme ty dorty z té výlohy. Jo? A to tak, že to, co už někdo sežral, to ten druhej sežrat nemohl. Takže bylo důležité, aby Ašanty, jo? Jo? Hup, a Ašanty už jsem měl já, jo? A ty ostatní si museli vzít ještě něco, co zbylo. Během chvilky jsme sežrali celou tu výlohu a šli jsme spokojeně nasyceni a kaloricky zcela neobohaceni do školy. Jo? Protože když zbyly lísky, tak maminka jednou za týden koupila punčovej řez, nebo tenkrát ještě rakvičky. Rakvičky nebyly. Jo? Rakvičky jsou až 60. léta. Vzpomínejte, starci, jako byla to tvrdá doba. A ne, že bych vám to přál, abyste to zažili, ale obávám se, že byste takhle žrali z výlohy. Naopak, jako dneska by to skoro bylo tak, že by člověk u té výlohy jako zvracel. Jo, prostě
protože ví, co se za těmi lákavými termíny za Strajrajty skrývá, tak ve mně to někdy vyvolává tenhle ten pocit, že bych se z toho poblil. Ano. Řekli jsme a skončili jsme tím, že Aristoteles neumí říct, v řečtině není tehdy takové slovo, aby vyjádřil jedním pojmem, co je toto viděné dohromady. Jako, jo? My proto máme dneska slovo objekt. A to slovo není řecké, to je latinské. Jo? To znamená, že vzniklo teprve, když latinští myslitelé pod vlivem arabských začali o 1500 let po Aristotelovi o těch věcech uvažovat a snažili se je pochopit. A to slovo je objekt, objektum, předmět česky. Jo? A předmět také není staročeské slovo. V tom slově předmět je staré sloveso metati. Ještě Janda Suk, to byl olympionik a medailista, metal diskem, jo? Zatímco Daněk, rovněž medailista, jo? Ten už diskem házel. Jo? Nebo, no, ono se to pak v té době už se rozlišilo to, že Helenka Fibingerová koulí vrhala, ona byla celkově zblití, a Daněk diskem házel. No, železní také oštěpem házel. Ale v tom předmětu je to staré metání, jo? To znamená, předmět je něco takového, co si předhodíme před zraky. Předmět není žádná věc. Jo? Každá věc má jakýsi rys, že se může stát předmětem. Ale předmět je to, co jsou všechny tyhle ty rysy dohromady. Ve vědě, věda je celá založena na myšlence, že my musíme ty věci, které jsou jednotlivě od sebe dílčím způsobem odlišné, my je musíme přeměnit v předměty. To je tak, že vytrhneme z té přirozené souvislosti, přeneseme je do jiného prostředí a tam si je potom předhodíme k roztrhání. Když si najdete latinsko-český slovník, ten nejlepší, tak tam je první, to opiaceo, je tam první etymologie toho latinského slovesa, je předhodit k roztrhání. Staří Římané v Ciceronově době předhazovali psům maso k roztrhání, nebo taky eventuálně křesťana. Jo, teda v Ciceronově době ještě ne, protože žádní křesťani nebyli. Cicero je první století před naším letopočtem, tedy před narozením Krista. Ale jo, tedy opět předmět znamená jako předložit k úplnému prozkoumání. Novověká posedlost před ponami ob, já už jsem tady o tom mluvil latinskými, jo? Obdukce je pitva. Jo? A jako v připitvě uděláme s lidským tělem přesně to, že to lidské tělo změníme na předmět. Jo? Tedy vycházíme z představy, že život v tom lidském těle už uhasl, jinak bychom ho museli uhasit sami. A pak ho rozporcujeme na všechny možný detaily, dokonce některé části pošleme na rozbory, jo, a z toho se píšeme obdukční zprávu, která kompletně řekne, jak to předtím fungovalo a proč to fungovat přestalo. No, lidské tělo bylo ještě v 15. století a předtím všechna ta století posvátné, to znamená, nesmělo se do něj řezat
a tudíž chirurgie byla ve velmi elementárním stavu a byla jenom reparační chirurgií. Uměli jako spravit zlomeninu nebo uříznout nohu, ale že by mohli vstoupit do tělní dutiny, to bylo téměř vyloučeno. Ono teda taky, když dokud nemáte příslušné anestetické nástroje, tak málo kdo takový zákrok přežije, no, i když by z toho teda pořádně upoutali. Ale já rád vyprávím anekdotu, která je skutečná a která je v Rádlově útěše z filozofie. Jako Andreas Vesalius, to je největší průkopník a mučedník vědy, který zasvětil svůj život pitvání. V našich poměrech jeho varianta a také mučedník vědy je Jesenius, někdejší rektor Karlovy univerzity, který byl popraven na Staroměstském náměstí 1621 společně se 27 českými, nebo teda jako jeden se 27 českých pánů. Je to ironie, on byl equus ungarus, on byl uherský rytíř, ale svez se s českými pány a měl to vylepšené, protože byl rektorem, tak mu před tou popravou ještě vytrhli jazyk jako takové vylepšení smrti. Ale Andreas Vesalius byl asi o 100 let starší a při jedné pitvě ta mrtvola, kterou dodávali vědcům za příslušnou úplatu kati. Jo? A to byla mrtvola utopeného popravence, která se zvlášť k pitvě hodila, protože byla relativně nepoškozená. A ta mrtvola byla špatně utopená a v průběhu té obdukce se Vesaliovi probudila a mrkla na něj, otevřela oko. Jo? Hrůza, jako historicky se nezachovala nějaký komentář, jako, nebo video, bohužel nemáme z toho, nevíme v jaké fázi té obdukce to bylo, nevíme, jestli potom tu obdukci porušili, přerušili, zašili ho a dopopravili ho, nebo mu odpustili tu popravu, nic z toho nevíme. Víme akorát to, že Vesalius byl pronásledován církví, protože teď se ukázalo, k čemu to pitvání vede. Jo? Teď to byl opravdu exemplární skandál a za trest musel vykonat pokání, které spočívalo v tom, že se musel vypravit do svaté země a prosit tam za odpuštění. A už se z té cesty nevrátil, proto patří k mučedníkům církve. Ale pamatujte si, že objekt, obdukce a všechna takováhle slova jsou novověké povahy a vedou, jako jsou založena na tom, že máme, že se vytvoří ten obecný termín pro věci, ten předmět, a že vytvoříme disciplinu, která musí nejdřív všechny věci přeměnit na předměty. To je tak, že je vytrhne v těch souvislostí, pak je ze všech stran prozkoumá a v některých případech, ale spíše výjimečně, je pak vrátí zpátky. Tak v dnešní medicíně, když vás operují na slepé střevo, tak vás taky otevřou, prozkoumají, jak to tam máte, vyfiknou vám ten zničený kousek, zašijou vás, jo, a vrátí vás zpátky. Trvá to pár minut, ta samotná akce, a jako během několika dnů jste víceméně jako rybička. Ale to je výjimečný. Normální skutečně vědecký úkol popisují tak, že vědec kráčí krajinou a vidí, ejhle, prolétl ptáček. Co to bylo za ptáček? No, to můžu zjistit jenom tehdy, když malorážkou, ale s hodně malou ráží, toho ptáčka picnu. No, pak si ho zvednu, odnesu si ho do laboratoře, tam ho pěkně prozkoumám, proměřím, rozpitvám a
Pak ho zase dám dohromady do jisté míry, vycpu ho a máme v muzeu exemplář, kterým víme, jak takový ptáček padl za oběť vědě. Jo, a je to pro něj velká čest. Dokonce před asi 2 lety jsem se dočetl v odborném ornitologickém časopise, že na Nový Gvineji objevili novej, ne, v Amazonii objevili novej druh papouška, a který ještě nikdy nikdo nenašel. A co s ním ty vědci udělali? No nejdřív se s ním vyfotografovali, jo? Ta fotografie proběhla internetem, jo? No, a pak ho prozkoumali, že jo? Jo? A jenomže to dopadlo skoro jako s tím Bezáliem, jo? Jako, jo, lidé se zajímali, co s tím papouškem je, jo? Jestli ho snad nezavřeli pro Boha do zoologické zahrady, jestli ho pustili do přírody, no a zjistili, že papoušek už je vyspanej, jo? No, tak, jo? Předmětání, jo? Ano, jako já jsem říkal, že to slovo chápat, pojímat, jo, pojem. Takhle se vytvořilo to slovo pojem. Pojem se týká nikoli věcí, ale týká se předmětu. Jo? Protože pojem je to, čeho se můžeme úplně zmocnit. Když mám o té věci pojem, tak ji mám. Jo? To znamená, tady paní kolegyni, kterou jsem učinil předmětem svého zkoumání, jo, tu mohu pojmout vědecky tak, že vím, že to je, musel bych to prozkoumat. Řekl bych, že to je mladá dívka, ale jestli je to dívka, no museli bychom trošku jako molekulárně geneticky, já jsem nemyslel na žádné prasečinky a tyhle ty striptýzy a takovýhle věci. Myslel se molekulárně, geneticky se musíme podívat na to, jestli tam máte ten XY na tom chromozomu, anebo jestli jste jenom takovej převlečený chlapeček, že jo, to jako taky by se mohlo stát. A jo, ale jako pojem je to, čeho se můžete zmocnit, tak jako se původní význam toho slova je kanec pojímá svini, jo, teda nejenom kanec, ale lze pojmout dotyčnou za manželku. To znamená, máte ji jako ze všech stran, jo, ještě Immanuel Kant definoval manželství jako vzájemné vlastnictví pohlavních orgánů, jo, tedy manželé se vzájemně pojímají, ano. Ano, bohu dík je to tak, ale má to tuhle tu vlastně choulostivou konotaci a teď pochopíme, že jinak v normálním životě se, jo, taky to pojímání za manželku, to je přehánění vědecké, jo, jako tím, že spolu obcujete, tak je to slušně, když spolu obcujete, tak to neznamená, že se z vás stane jedno tělo, jo, to by byla úplná katastrofa, jo, a jo, ale tak. Takže Aristoteles nám, to je první výměr intencionality, toho, co se děje v lidském životě, a já jsem tady na konci té přednášky řekl, že scholastika na vyšším stupni reflexe po zhruba 15 letech nebo tohle vše vysuplovala, říkal Patočka, vysuplovala. Tam je to suplování, jo? Jako, není to žádná jako vlastně velká originalita. Oni nechtěli na nic novýho přijít, oni chtěli to starý pořád jako zopakovat. Suplování je k tomu, aby s váma zopakovali tu látku. Scholastika je školní filozofie a tohle to chtěla. A při tom vysuplování scholastika vytvořila latinské obecné pojmy objektum a intence. Objektum pro to, co je zkoumané, a intence pro to, co čím zkoumá.
objekt neboli předmět, intence neboli pojem. A to je jedna z překážek, s kterými Aristoteles zápasil. To znamená, oni takhle do latiny přeložili ten řecký text. A Patočka tady na té přednášce zvolal. Ale opatrně. To byla taková, Patočka měl takový velký gesto. Ale opatrně. Jo? Říkal, to je úplné vyvedení z filozofie. Jo? By skoro řekl. Ale opatrně. Při rozvoji filozofického problému jsou jisté zisky kompenzovány ztrátami, pořád citujeme. Aristoteles může vidět jisté stránky, které jsme my přestali vidět jako příliš samozřejmé. To je velké nebezpečí takzvaného zdravého lidského rozumu, že ono si myslí, zdravý rozum si myslí, že některé věci, že se jimi nemusíme zabývat, protože jsou příliš samozřejmé. To, že se problematizuje samozřejmost, je zvláštním způsobem terén filozofie. Aristoteles tedy tím, že říká, že duše je v jistém smyslu tím, co jest, bychom mohli jinak než scholastici přeložit asi takto. K duši patří to, co označujeme jako noema od Husserlových časů. To je Husserlův termín. Noema je to oblast toho poznávaného. Co se děje, Husserl používal toho pojmového označování, toho pólového označování. Říkal, na pólu objektu směrem k předmětu, k směrem k věcem, to, co se tam děje, když probíhá nějaké setkání, tomu říkáme noema. Duše není jenom život, duše je zároveň něco věcného. Patří k ní něco, jako jak jsem tady řekl, jako předmětný pól. Ale nesmíme také zapomenout na to Aristotelovo pos. Pos jistým způsobem, to je právě problém, který musíme řešit. Co to je ty všechny věci? Aristoteles nám trochu posvítil na cestu a to světlo ve scholastice do značné míry pohaslo, jo? Tím, že jsme problém pojmenovali. Ve scholastice to říkával Patočka často a rád, a je to pravda, ve scholastice byli tehdejší školní profesoři přesvědčeni, že když pro něco najdeme pojem, tím ten problém je vyřešen. Jo? Také teď, jak objevili toho novýho papouška, tak celý problém skončil, že tomu Patouškovi dali správná latinská jména, měli ho celého popsaného a skutečnost, že už toho papouška vlastně neměli, že ho utratili, jo, a byl to, a teďka představa, byl to jediný papoušek, jo, a oni ho oddělali. No jestli byl jediný a poslední, tak se tolik nestalo, protože stejně by brzo umřel sám, jo, a jestli jich je hodně a jenom jsme je ještě neviděli, no, tak se zase vlastně nic nestalo, protože oni se namnožejí, jo, jo. Tohle je ta úvaha těch vědců, jenomže když to řeknete, když to takhle jako ten ornitolog, co to vysvětloval, byl takovej jako vlastně byl zbrančen, no tak jako, jo, to, že když někoho chytnem, no tak jako až ještě nevíme, jak vypadá zevnitř, no tak se tam podíváme, že jo, samozřejmě. No, jako, kdyby jsme takhle choulostivě přistupovali k těm lidským tělům, tak by to dopadlo špatně, jo, to. Ano. Věda si žádá obětí. Tak. Aristoteles nám teda k tomu trochu posvítil a nesmíme se nechat strhnout tím scholastickým řešením. Scholastika zavedla obecné termíny, ale nevyřešila ten problém.
Scholastika tedy zavedla obecné termíny objektům pro to, s čím se setkáváme a co poznáváme. A intencio, pojem a ve scholastice zároveň význam pro způsob, jak se vztahujeme k objektu ve své mysli. Ta identifikace naší mysli s věcmi, která, jak jsme teď v tom textu odhalili, a jak vidíme, když se podíváme na svou zkušenost, něco takového opravdu v naší mysli probíhá. Ta identifikace, kterou provádí duše v naší mysli s věcmi, nepochybně probíhá, ale ona není reálná. Když se dívám na kamen, tak se nestávám kamenem, ani ten kamen se nestává mnou. Jo? Ale já pochopím, že to je kamen. Vzpomeňte si, jak jsem tady říkal takovou tu ošklivou anekdotu o tom nevidomém, jak jde a vidí před sebou něco, co ta vidí, nevidí, hulčičkou šátra, něco, co ten na kamen je poněkud měkké a jo, a ptá se, je to to, nebo to není to, jo, to je takový filozofický poznání. Teď to ze všech stran prozkoumá, snaží se to učinit předmětem, posléze to ochutná a říká, je to to, jo, ještě, že jsem do toho nešla. Ano, takže to ta identifikace naštěstí neprobíhá takhle, nemusím kamen volíznout, abych zjistil, že je to kamen, ale existuje identifikace, která je irreálná, nereálná. A té říkáme intencionální identifikace. Intencionální přechod v pojmu z vnější reality do duše. Tady potom se tedy latinsky vytvoří pojem esse intentionale a to musíme už od scholastické filozofie oddělit od esse reale. Esse je latinské sloveso býti, takže bychom řekli bytí intencionální nebo jsoucno. Intencionální a jsoucno reální, skutečný. Od Aristotela je převzato, že esse intencionale je tvar. Jo? Každá věc má, Aristoteles říká nejdřív, dvě podstaty, jak jsem tady říkal. Jednak tvar, morfé, a jednak látku. Jo? Hýle řecky, latinsky materie. Jo? Takže od Aristotela víme, že esse intentionale je tvar a má sklon, scholastika, potom pod Aristotelovým vlivem dát tomu tvaru nějakou realitu. Esse intentionale má ale svébytnost jinou než esse reale. A prosazuje se tu tendence udělat z toho esse intencionale reprezentativní vzorek toho druhého. Jo? Najít něco takového, když vám učitel vykládá, co to je kružnice, jo? Tak vám nakreslí kružnici na tabuli. Jako všichni, kdo trošičku rozumíte geometrii, víte, že jestli něco není kružnice, tak je to ta nakreslená na té tabuli. Není, i když to kreslí tím kružítkem, který má zapíchnutou křídu, tak to není přesný. No, ale když vám vykládá, co to je sisel, jo, tak vám přinese z kabinetu vycpanýho sisla a dá ho žadstvům kolovat a dneska už říká nehladit, je napuštěn, dneska už se to tak vůbec nedělá, za našich časů se dělá, je napuštěn jedovatými látkami z konzervačních důvodů a když ho budete hladit, způsobíte si katar žaludku, nám říkal pan profesor Valta.
A jo, samozřejmě, že velká část žáků hladila toho sisla, jako brutálním způsobem olizovala si prsty v naději, že se jim udělá špatně a budou moci domů. Ale to byla informace lživá, možná byl zapuštěn, ale už vyprchal. Jo. Bylo to proto, že žadstvo hlazením by mohlo sislovi vyhladit lisinku, jak říká Werich, jo, mýmu tatínkovi, když jsme byli těmi sisly. On byl v kabinetu, ve vládně, ne, v jedné škole. Dávali, vyspanej byl a dávali ho žadstvu kolovat a žadstvo mu vyhladilo lisinku. Mýho tatínka vyhladili tenkrát úplně. To byli lidi ovšem. Tyhle se to teprve učili, to vyhlazování. Tak to je slavné předscény jenom pro pamětníky. Takhle, ta představa, že uděláme nějaký reprezentativní obrázek, potřebujeme mít reprezentativní obrázek. Máme-li ve škole mluvit o sislovi, musíme ho mít vyspanýho. Dneska 3D projekce, dokonce 3D tiskárna a vytisknem si sisla. Jo? Aha, jako, jo, a on, ta 3D projekce se začne pohybovat a bude, možná dokonce bude už i živá. Já nevím, jestli kam až se ten vývoj už dostal, ale jako doufám, že takhle daleko ještě ne. V této podobě se dostanete náš problém, původně aristotelský, se dostane k Descartovi. Tam je důležitý motiv. Descartes analyzuje cogitatio, myšlení a to, o čem myslím, tomu říkáme cogitatum. Ano, v latině je to taky tak jako řečně, snadno vytvoříme ty dvojice. Předmět reflexe, který zastihujeme při filozofování, tedy při myšlení, jo, před sebou, ten se vyskytuje v různých modech, v různých způsobech. Tomu říká Descartes modi cogitationis. A mezi nimi najdeme takové, které mají reprezentativní charakter. Když má něco reprezentativní charakter, tak se podle toho zjistí, že to je to, co je to. Jo? Jako reprezentativní charakter dívky je ten XY chromozom. Jako bývaly časy, kdy jsem používal k tomu příkladu studentku a říkal jsem, studentku, když prozkoumáme, tak zjistíme, že má u sebe index a tam zjistíme, že tam je napsáno, že to je studentka a ne student. Dneska to ale nemůžu takhle říct, protože nikdo z vás u sebe index nemá. Index býval ještě před 20 lety papírovej a jako dneska už ho nemáte. Možná máte u sebe kartu, jo, ale ID kartu, ale brzy to bude tak, že budete mít čip, jo, zabudovaný v organismu. Ano, takže ty mody, které jsou reprezentativní pro příslušnou věc, podle kterých se pozná, že ta věc je tohle, těm říká Descartes idea. To staré slovo idea dostane nový význam. Mnohoúhelník je u Descartesa idea a touto, jo, tak jo, mnohoúhelníky jsou různé, jo, a teďka si to vemte tak, možná nejmenší mnohoúhelník je trojúhelník, dvojúhelník, se mě tu a tam někdo
zeptá, dvojuhelník nenarýsujete, kdybyste se podělali, jo? Protože dvojuhelník je přímka, že jo? Trojuhelník je tedy nejmenší úhelník, liší se od čtyřuhelníka o jeden úhel, jo? To je Descartova úvaha. Ano, každý z nás si představíme trojuhelník a když potkáme trojuhelníka a potkáme čtyřuhelníka, tak hned víme, který je trojuhelník a který je čtyřuhelník. Teda dokonce nemusíme ani počítat ty úhly. Jo? Jako, já nevím, možná někteří už dneska musí, jo? Respektive podívají se do mobilu a vyťukají si, kolik má úhlu trojuhelník a kolik má úhlu čtyřuhelník a hned to vědí. Ale bejvávalo, že to bylo evidentní. Jo? Pětiúhelník má pět úhlů. Jo? A teďka představte si, říká Descartes, že máte mnohoúhelník, který je tisíciúhelník. Jo? Je to idea? Má tisíciúhelník ideu? No evidentně, musí mít, jo? Je to mnohoúhelník. A liší se od trojuhelníka tím, že zatímco trojuhelník má tři úhly, tisíciúhelník má tisíc úhlů. Jo? Potkali jste někdy tisíciúhelníka? No nepotkali. Jo? Jako, býval jsem takový zlomyslný učitel, že jsem řekl, vytvořte tisíciúhelník za domácí úkol a kdo to udělá, dostane atestaci, jo? Jako nikdy to nikdo neudělal a doufám, že to ani nikdo neskoušel, protože to jste potřebovali hodně velký prostor a hrozně byste se vyvrhli a nikam byste se nedostali. Mnohoúhelník má jistě esse objektivum, to znamená, když nakreslím trojúhelník, tak je to jeden, jo? A už spoustu lidí nakreslilo nějaký trojúhelník v tomhle světě, je nekonečný množství, nebo no nekonečný, protože než je všechny spočítáme, nějaký přibydou trojúhelníků, jo? A čtyřúhelníků taky. Ale tisíciúhelníků na světě moc nebude, řekl bych skoro žádnej, ale přesto esse intencionále tohodle tisíciúhelníka je nepochybné. Dokonce i ta skutečnost, že 999 úhelník se liší od tisíciúhelníka stejně jako trojúhelník od čtyřúhelníka. O jeden úhel. Jo? Ale kdybyste nakreslili 999 úhelník a tisíciúhelník vedle sebe a měli poznat, který je který, tak to teda opravdu se vsadím, že byste se trefili jenom náhodou. Dokonce i když si to budete pamatovat, už to budete vědět a někdo vám je prohodí, tak se určitě spletete. Jo, to je zvláštní věc. Tuhle tu myšlenku mezi náma, ta je z meditací Descartových, jo, použil Descartes jako důkaz boží existence. Dobrý nápad. Rozdíl mezi esse intencionálem, to je druhá meditace. V první meditaci Descartes ukáže, že jsem, protože myslím. Protože ovšem ostatním mohu pochybovat. V druhé meditaci, a to je veliká zkratka, ale chodíte k Zikovi někteří, tam se Descartes dělá důkladně a mnohokrát si to ještě projdete. Ale v té druhé meditaci je důležité, jak zajistit realitu, skutečnost toho, o čem myslím. Jo? To, že já to myslím, to je nepochybné. Ale je to, co myslím, něco jiného než já? Existuje filozofický postoj, který vychází z toho, že to není, že nic vnějšího neexistuje, všechno, vy jste jenom moje projekce, já si vás jenom představuju. Jo? Tomu se říká subjektivní idealismus a je to, jak víme, nevyvratitelná doktrína, takže to vlastně je takový patový filozofický postoj. U Descartesa v druhé meditaci je ta úvaha založena na tom,
že vzhledem ke své konečnosti, jo, a vím o sobě, jedna z věcí, které v té kogitace vyplývají, je, že vím o sobě, že jsem bytost nedokonal. Skutečnost, že jsem o sobě schopen říct, že jsem bytost nedokonalá, musí podle Descartes znamenat, že vedle té nedokonalé bytosti musí existovat nějaká dokonalá bytost. No a ta dokonalá bytost má v našich představách obvykle jméno Bůh. Argument, že s Bohem se nikdo nesetkal a o prakticky všech případech těch, kteří se s Bohem údajně setkali, se dá docela dobře pochybovat, je pro ateisty důvodem k tomu, aby řekli, že Bůh neexistuje. No jo, ale pak by museli říct, že tisící úhelník také neexistuje. Bůh, jakožto esse intencionále, je pro naše uvažování nezbytnou podmínkou, aby to uvažování mohlo mít nějaký smysl, je Descartův závěr. To je docela paráda. Jo? Nepotřebujeme se s Bohem setkat, abychom viděli, že Bůh je nezbytná idea. Esse intencionale je, teda esse intencionale ideí, je v Descartových úvahách a vůbec ve filozofii strašně důležitá věc. Rozhodně to není žádné nic a jak už jsem tady teďka velmi zkratkovitě naznačil, ale doufám, že to k vám zapadlo, je to také základ důkazu boží existence, protože máme ideu nekonečná, to je jiná forma toho důkazu. Jo? Máme ideu nekonečná, ale reálně nekonečno nemůžeme nikdy pojmout. Jo? Už staří znali takzvané Ludolfovo číslo, které pro zkrácení známe ve zaokrouhleném tvaru 3,14 a doteďka furt počítače počítají za desetinou čárkou, už jako já nevím, kolik, na kolikátém desetinném místě, jo, a nikdy, jo, teda, je matematická definice, že se nikdy nedostanou nakonec z té řady a dokonce, že tam nikdy nedojde k jevu, který mu matematikové říkají občíslí. No, že se nějaká sekvence bude už nadále furt jen opakovat. To je divný. Jo? Ale říct, že je to Ludolfovo číslo je jeden z důkazů pro existenci nekonečna. Ale je to jenom důkaz ad hoc. Jako dokud se nedostaneme na konec času, tak nevíme, jestli jednou se tam nedostaneme. Velký český matematik a filozof Petr Vopěnka, nedávno zemřelý, můj dobrý přítel, se světově proslavil svou alternativní teorií množin, kde říká, že množina přirozených čísel, no, množina přirozených čísel, to jsou celá kladná čísla. Začíná 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, a ve standardní teorii množin je to tak, že ke každému přirozenému číslu můžeme myslet číslo o jednu větší a toto zvětšování, jo, probíhá do nekonečna. Jo? A Vopěnka říká, v té alternativní teorii je to tak, že tuhle teorii musíme ověřit vědecky. Jo? A tudíž řekneme, Josefe, máme za 7 minut 9, začni počítat od, můžeš začít klidně od 100, jo? Nebo od 5800 a jeden. No,
A on bude počítat 5801, 5802, 5803, jo, tak teďka mu je už hodně let, takže jako by se moc daleko úplně nedostal a aby zbytek svého plodného života trávil tím počítáním, to by byl ďábelský trest, to bych mu nikdy neudělal. Ale i kdybych o to požádal některého z těch nejmladších účastníků a začali jste teďka počítat a jestli byste ověřili to, že to počítání je opravdu do nekonečna a i kdybyste měli tu vytrvalost, že byste u toho vydrželi 60 nebo 80 let, jo, a měli jste tolik, jo? Jo, vždycky si pamatovali, kde jste skončili, došli si na záchod a pokračovat dál nebo cestou tam, nebo při jídle byste museli možná trošku přestat. Jo? Z toho plyne, že pokud se nás idea nekonečna týká, uzavírá Vopěnka, je vždycky ta idea nekonečna v našem empirickém životě je konečná. Protože je rámována naší konečnost. To je jako vlastně také prozkoumaná jedna taková samozřejmost a to je důležité. Jo, jako vlastně to někteří mladší čeští matematici a fyzici se domnívají, že z toho Vopěnkova objevu, který vypadá banálně, patrně vyplyne zcela nová matematika, jo, dokonce se jí dneska už říká Vopěnkova matematika. Uvidíme, kam se to posune. Ano, takže u Descartes máme ideu nekonečná a nedovedeme ji explikovat, ale ona je zde. Descartes tedy staví dosavadní tradici o psyché na zcela nový základ. Pamatujte si, že na začátku toho výkladu jsem říkal, že Descartes, že Aristoteles nemá pojem vědomí. Ani scholastika ještě neměla pojem vědomí. Jo? Nahradila to intencionální, pojmenovala pojem, ale jako nenašla k němu skutečné esse objektivu. To udělá až Descartes. Descartes objeví pojem vědomí. To slovo vědomí jakožto pojem a ten pojem je definován tím, že opakem vědomí je co? Ne vědomí. U Descartesa opakem vědomí je spánek. No, ve spánku nekogitujeme. Jo? A jako, jo? Není to akt našeho vědomí. Vědomí je to, že se můžu, jakmile ve spánku kogituju, tak ve spánku si můžete uvědomit, že to, co sníte, že se vám zdá. A existuje metoda, jak to ověřit. Když se ve snu štípnete, jo, tak se probudíte. Jo? Nebo když si ve snu, zdá se vám nějaký sen a v tom snu si v jistý fázi řeknete, to se mi snad zdá. Jo? Jakmile si řeknete, že se vám to zdá, tak se probudíte z toho snu. Což bývá odporně nepříjemné, když ten sen je mimořádně příznivý. Jo? Znáte tu anekdotu, jak si ty dva říkají, představ si, vole, co se mně včera zdálo. Přijdu z práce, sprchuju se, jsem jako negliže, jako připravuju večeři a voze se zvonek, běžím tam, a tam Claudia Cardinale, jo, v negliže a jako chňapne mě kolem krku a vrhne se po mně a jako začne mi vyznávat lásku, jo, já ji teda odtáhnu do ložnice, přemýšlím, jak se zachovám, co s tím všechno udělám a co čert nechtěl, vole, co čert nechtěl zvonek, jo, běžím tam jako celý, jako, jo, už rozmícenej, a tam Sofia
Loren a vrhne se na mě a jo, a on mu říká, ty vole, mně se zdálo zase, ty máš sny, mně se zdálo, že jezdím na nějaký pitomý lokomotivě v nekonečném tunelu a jo, no a jo, a ten mu říká, no tak, tak jsem si říkal, jako, jo, srči mi do vedlejší místnosti, snad je zvládnu v obě a zvonek, běžím tam celý vyděšený, kdo tam teďka bude. A ten mu říká, a to vole, to si nemohl cinknout na kamaráda, jako na mě. A já jsem ti volal, ale říkali, že jezdíš na nějakým idiotským vláčku. Tak, jo, takže Aristotelův život je celou podstatou mimo vědomí, mimo vědění. Život je to, co si v životě neuvědomujeme. A Aristoteles vždycky myslí život jako určitou objektivitu. Život je životem i tam, kde není v jasnosti, kde není na sebe soustředěn. Život Aristoteles teda nemá pojem vědomí, neboť nemá kritérium pro odlišení vědomého a nevědomého. U Descartesa ten pojem vědomí se zrodí z toho aktu kogitace. Jakmile kogituju, jo, tak, ví, tak jsem vědomý, když neguju, potvrzuju, po každé musím udělat ten akt. Mezi těmi jednotlivými akty jakoby nejsem, říká Descartes. Rozumíte? Jako, protože si nejsem vědom svého života, tak v pravém slova smyslu nejsem, protože být u Descartesa znamená být si něčeho vědom, být si něčím jistý. Když spím, nejsem si jistý. Jo? U Descartesa je kritérium rozlišení vědomí a nevědomí sebejistota. Sebejistota vědomí. Aristoteles má pojem bdělosti a pojem aktu a vidí rozdíl mezi bytostí bdící a spící, ale bdělost patří u něj mezi pouhé schopnosti aesthesis. Jo? A Aristoteles tedy uvažuje z hlediska objektivního, i když to slovo objekt ještě neexistuje, z hlediska soucna, nikoli z hlediska našeho prožívání soucna. Z tohohle hlediska se Aristotelovi jeví život a jeho struktury jako podoby, jak jsme si řekli. Duše je podoba podob a mezi věci, říkával Patočka, a prožívání je hozen most u Aristotela. Tento most, pokračuji v citaci Patočky, je u Descartesa stržen. U Descartesa duše není podoba, jak z výkladu Descartesovy filozofie, které jste už možná absolvovali, víte, u Descartesa je duše věc. Sice substancia, ale věc ve smyslu trvalé přítomnosti, nikoli konkrétní podoby charakterizující věc v jejím bytí. U Descartesa máme věci dvě, res extensa a res cogitans. Jo? Duše je ta druhá věc, res myslící, zatímco věci rozprostraněné, to jsou ty, které mají tři dimenze, délku, šířku a hloubku. No, takhle je to u Descartesa. To je opak toho, co je u Aristotela a můžeme říci, že tady se zrodil takzvaný subjekt-objektový rozštěp, na kterém je založena novověká filozofie až do 20. století. Tedy u Descartesa mají Descartesovy ideje tendenci stát se reálnými součástmi prožívání, které je tam tematizováno jako řada kogitací, cogitationes. Ty jsou přítomné sobě samým a těmi jedinými jsem si jist.
A to, na čem mohu svůj život postavit, jsou právě tyto kogitace, tyto cogitationes, kterými je odliším od těch dojmů, které jsou prchavé, mohou být silné, ale není na ně spolehnut. V britském empirismu, u takových myslitelů, jako je John Locke a jeho pokračovatele, zejména David Hume, se ztrácí před tímto reálným bytím ideí vztah předmětu. Tento vztah předmětu u britských empiristů nebo senzualistů ustupuje tento stav do pozadí, protože co nebylo ve smyslech, nemůže být v rozumu. Jo, to je základní Lockova idea. Je tedy tendence upozadit jakýkoliv vztah předmětů před reálnými prožitky našeho prožívání. To, čem tady se u britských empiristů se zrodí počitek. Všimněte si, že ten počitek má taky takovou jako sexuální konotaci. Jo? Počitek a početí, jo, jako počitek je to, co je úplně počáteční, čím všechno začíná. A jako to je úplně jiný stanovisko. Tento vývoj v britském empirismu je základem toho, co známe jako moderní psychologii. Tato psychologie tedy zvláštním způsobem vzala z empirismu tuhle problematiku od filozofie a snaží se to psychično prožívané nějakým způsobem přírodovědně uchopit. Moc se jí to nedaří. A tato psychologie, už Patočka říkával, není zvlášť úspěšná. To si ta psychologie uvědomuje a snaží se své metafyzické tradice, tedy toho, co převzala od filozofie, zbavit tím, že to jednoduše popře. Ve 20. století provede britsko-americká posléze psychologie radikální řez a vyhodí celou tu problematiku reflexe o subjektivitě z toho, čím se psychologie zabývá, a zredukuje problém života na jeho objektivních stazích, které traktuje z hlediska chování. Tomuhle směru v psychologii se říká jak, Milánkové? Tak, stará generace to umí. Ano, jedničku dostane pan inženýr, jo? Behaviorismus, jo? A víte, dneska, a zejména na této fakultě, je to v zásadě tak, že tady pěstujeme převážně alternativní vědeckou disciplínu k psychologii, jo, která se zrodila mnohem později. A jako většinou se dělá to, že se jako neví, že jsou to, že ty vědy dělají totéž. Jo. Psychologie se jinak může jmenovat humánní etologie, protože etologie je věda, která se zabývá vztahy organismu s jeho prostředím. Jo? Etologie vznikla původně v oblasti botaniky, protože v oblasti botaniky rostliny nemůžeme zkoumat bez toho, že zkoumáme jejich přirozené prostředí. V jaký půdě se můžou zalejvat, jo? Jako, jaký potřebují množství slunce a tohleto. To je pro ty rostliny životně důležitý. Kdybychom je chtěli zkoumat jen sami o sobě, tak tomu se říká fyziologie rostlin, nebo jo, anatomie rostlin. Ale jo, později se ta etologie začala šířit i na různé organismy živé, které mají charakter animálií a známe jako zoo psychologii, by se tomu teda mohlo říkat. Jo? Etologie zvířat je něco takového jako zoopsychologie. No a v posledních desetiletích se velmi rozvíjí zkoumání
toho, že člověk je také vlastně animál a jeho svět, jeho osvětí, můžeme zkoumat etologickými metodami. Proto mezi tou behavioristickou psychologií a tím, jak se zkoumá etologie, vlastně není principiálního rozdílu. No, tak kolegyně Lindová, která vás tu asi učí, ta je rozhodně spíš etoložka než psycholožka. Tak ona je původní profesí zoopsycholožka, jo? Zatímco kolegyně Málková je spíše psycholožka, protože je pedagogická psycholožka, to znamená, zabývá se problémy dětí a vzdělávání. A to je specificky lidské, takže by se skoro dalo říct, že v oblasti vzdělávání se lidé nechovají. Četli jste Sokola a jeho interpretaci aristotelského rozlišení mezi jednáním a chováním. Chování je to, co máme společné se zvířaty. Je to typové, jo, a děje se to bez rozmyslu. Jo, děláme to automaticky. Jo, pořád se chováme. Jednání naproti tomu zvířata nejednají, protože jednání je jako atypové, je reakcí na podnět, kterou dělám po rozvaze, jo, a tudíž je unikátní. Jako nemůže se zopakovat. Jo? A tak a teď si prosím vás uvědomte, že tedy téměř současně o pár desetiletí předtím, než se vytvořil v Americe behaviorismus, který redukoval psychologii na v podstatě jako metodiku, která víceméně statistickými metodami posuzuje zjištěné výsledky chování. No, tak tady dneska dělá jako nejslavnější výzkumy psychologů ze zdejší fakulty velmi úspěšný, jsou výzkumy sexuality. Jo? A začínali jako čichači. Jo, jako to znamená, dělali rozsáhlé pokusy, kdy dávali použité lidské prádlo do lední, tedy izolovali ho, aby se ty pachy z toho nevytratily, a pak to dávali experimentálním jedincům čichat a zapisovali ty reakce. Jo? A teď jako a ty reakce zapisovali od mnoha výzkumníků a pak je začali typizovat, jo, podle pohlaví, podle jako situace, jo, jako dá se vyzkoumat, že když některé pachy vnímá žena v době menstruace, vnímá je jinak, než je vnímala, když menstruaci nebyla. Jinak je vnímá žena po přechodu, jinak je vnímá mladý muž, a jinak je vnímá stachec, jinak je vnímá dítě. Jo? Takhle postupuje, tomuhle se prosím vás také říká psychologie. Tak s tím, co je psychologie u Aristotela, to nemá žádnej průnikovej bod. Jo? Tam jenom zůstalo to slovo psyché. Ale pozor, tím dneska skončíme, respektive necháme si to tak jako patočka z větší části na příště. Do téhle záležitosti vstoupí po roce 1870 muž jménem Franz Brentano. Franz Brentano je říšský Němec, ale žil v Rakousko-Uhersku ve Vídni, mimochodem skoro všechno důležitý, co se v Evropě v myšlení stalo koncem 19. století, se nějakým způsobem odehraje ve Vídni. To je děsně divný. No. U Brentana ve Vídni se
sešli Edmund Husserl a Tomáš Garrigue Masaryk. Jako oba byli jeho žáci. Husserl byl jako žák starší, ale věkově to bylo, myslím, dokonce v obrácení. Masaryk studoval o hodně později. A jo, v téhle době je tam Freud, spousta dalších lidí. Mohli bychom si říct, co všechno se to v té Vídni děje, ale tím vás nechci zatěžovat. Zatížím vás tím, že vám řeknu, že v roce 1870 se sešel církevní koncil, takzvaný první vatikánský, to je ze všech koncilů koncil, který probíhal nejdéle, skoro 100 let, protože ho přerušila prusko-francouzská válka a začalo hrozit nebezpečí, že by se koncilní delegáti dostali do kontaktu s frontou a tudíž se rozjeli a že se vrátí zpátky k jednání po té válce, ale už se jim to nepovedlo. Koncil byl ukončen až v 60. letech 20. století. Ten koncil je ale významný, protože zrušil několika set leté období, kdy v katolické církvi platilo pravidlo o neomylnosti koncilu. Jo? Na Kostnickém koncilu po roce 1415 bylo dohodnuto opatření, které zbavilo papeže neomylnosti a nahradilo neomylnost papežovu neomylností koncilu. V roce 1870 se vrátila katolická církev k tomuhle učení. Zároveň bylo také na tom koncilu vydáno prohlášení, to je velmi důležité, o tom, že jo, jako to je pravý opak toho, co o 100 let později udělá papež Jan 23., který ten hlavní program se ne aggiornamento, přizpůsobení se současnosti. Jo. Církev musí reagovat na současný svět. V tom roce 1870 církev vydá prohlášení, že s tím, co se děje v tom současném světě, nechce mít nic společného a že se křesťané mají vrátit k pořádné filozofii. Jo? A ta pořádná filozofie je učení, církevní učení, reprezentované sumou teologickou Tomáše Akvinského. Vracíme se do scholastiky. Papež vyhlásí iniciativu novotomismu. Z novotomismu se stane tedy speciální křesťanská filozofie. Některé ozvuky tohoto konání ještě existují. Ozvuk toho prvního rozhodnutí, že papež je nadále neomylný ve věcech víry a když řekne, že mluví ex cathedra, jo, byly velmi bolestivé. Do jisté míry se koncil rozešel i na základě nesouhlasu některých kardinálů a biskupů s tímhletím názorem. Zejména to byli lidé, tedy katolíci, z německým mluvícího světa a to především ti, jejíž hlavou byl Bismarck, ne církevní, ale světskou. A Bismarck tehdy vlastně podporoval myšlenku, že by německá církev měla dosáhnout mnohem větší autonomie na Římu, než zatím má. Chtěl se v tomto smyslu podobat Francouzům, kteří měli galikanickou tradici a zejména Angličanům, kteří se dokonce od katolické církve odtrhli. Navíc to dělal v prostředí, kdy katolická církev v Německu, tehdy se to nemenovalo Německo, ale Prusko, byla konkurentem protestantských církví a to ne konkurentem, který by byl výrazným způsobem většinový. Jo, bylo to tak 50-50, respektive když se spočítali protestantské denominace dohromady, tak byly možná o trochu silnější než katolíci. A to trvá
do dneška. Vláda v Prusku tedy podporovala to, aby se její biskupové jako nepřipojili k tomu rozhodnutí koncilu. A to mělo za následek opatření, které používá církev jenom ve extrémních případech. Exkomunikace. Jo? Pro německé biskupy a kněze to opatření nemělo žádný následek, protože vláda se o ně postarala. Jo? Jenomže Franz Brentano, to je ten jako problém, byl sice Němec a sympatizoval s touhle myšlenkou a byl exkomunikován, ale působil na katedře dogmatické teologie na Vídeňské univerzitě. Jo? A Rakousko-Uhersko se k téhle aktivitě nepřidalo, protože Rakousko-Uhersko zastávalo myšlenku jednoty státu a trůnu, teda trůnu a oltáře, a Brentano najednou byl jako nekatolík profesorem teologie. Jo? No. Bylo to temné Rakousko-Uhersko, byl postihnut tím, že mu tu katedru sebrali, ale tenkrát se to dělalo tak, že oni mu dali druhou, jinou katedru, tu vedlejší, katedru filozofie, a dostal za úkol zvědečtění psychologie. To byl jeho program. Do té doby vlastně Brentánovo tyhle problémy neměl zájem a byl to pozoruhodný muž a nebejt toho, že se tohleto stalo, tahle epizodka, tak fenomenologie patrně nikdy nevznikla. Z toho programu zvědečtění filozofie, který si necháme, zvědečtění psychologie, které provedl Brentano v době, kdy tam studovali ty například tyhle ty dva potentáti, Edmund Husserl a Tomáš Garrigue Masaryk, tam ty věci vznikly a my si to příště vyložíme důkladně. Téměř nikde se to takhle nevykládá, ale ta věc je v evropské vzdělanosti velmi důležitá. Pamatujme si ještě to, a tím dneska už definitivně skončíme, pamatujme si to, že ti, kteří byli exkomunikovaní z katolické církve v důsledku toho nesouhlasu s neomylností papeže, vytvořili alternativní církev, které se říká církev starokatolická, a ta v jakýchsi podobách existuje do dneška, mimo jiné i v České republice. A někteří, jak se katoličtí disidenti, například Odilo Štampach, jsou dneska údy starokatolické církve. Padla, děkuju vám za pozornost, vraťte prosím ten soupis, ať si ho